požitek úplně neskutečné. Doporučuji to všem tady si zajít. Bylo to fakt super. Ovládání je úplně jednoduché. To nejlepší auto, které jsem kdy řídil. Bylo to neskutečné, opravdu bomba. Tak užil jsem si to Suprové. Bylo to celkem lehké to ovládání. Já jsem velmi rád, že jsem mohl vyzkoušet novou Tatru. Je to velmi lehké a prajem to každému zažít. Je to jisté jako Matuš. A je to bomba jazdit na tom a všetko to, čo Matuš. Já jsem u hasičského sboru od 6 rokov. A... Já 9 rokov. Začal to můj dědko. Potom to probral táto a probíráme to my. Takže to jde z generace na generaci. Je nás 5 a hasičina je pre nás rodinou.